Nyní uzříte scénku, která vás spraví o tom, jak se vaši bohové stali vládci tohoto světa, kdy vyhnali mocné titány. Scénka může začít. Z této tmy povstala božstva zvaná jako titáni. Nejmocnější z nich se brzy stal Kronos, otec Dia, vládce dnešních bohů. Kronos se tolik bál o svou vládu, že spolikal své nesmrtelné děti, které nadále žily v jeho útrobách. Poseidona a Háda kteří se společně se svým bratrem postavili proti svému tyranskému otci. Kronos si přivolal na pomoc své sourozence Titány a Diův útok odrazil. Ve chvíli nejvyšší nouze však Diovi přišli na pomoc obrovští jednoocí obři Kyklópy. Ukovali mu blesky a hromy, kterými se ubránil a přešel do protiútoku. Diovy vyhlídky se podstatně zlepšily, když nastal rozpor mezi titány. Ti, kteří nebyli spokojeni s Kronovou vládou, přešli na Diovu stranu. Pomocí všech spojenců nakonec zvítězil, Krona připravil ohlavu a prohlásil se vládcem nad vším, co existovalo a existovat mělo. Se svými bratry si pak losem vládu rozdělil. Postaral se však, aby na něj vyšlo to nejlepší. Dopadlo to tedy takto. Zeus má na starosti nebe a zemi, Poseidon moře a Hades podsvětí.